Zdravím všechny čtenáře a diváky serveru Smartmania.cz. Mé jméno je Richard Streit a právě se nacházíme na tiskové konferenci společnosti LG, která nám zde představila svůj nový vlajkový model pro letošní rok, a to konkrétně model LG G3. Jedná se o právoplatného nástupce G2 a jak bývá již dobrým zvykem, i v letošním roce jsme se dočkali nárůstu v oblasti výpočetního výkonu a několika designových inovací. Já však nebudu příliš dlouho zdržovat a pojďme se rovnou podívat, co novinka pro letošní rok nabízí. Začneme čelní stranou, které dominuje 5,5-palcový IPS panel s QHD rozlišení. To v praxi znamená 1440 na 2560 obrazových bodů. Těžko takto na kameru vám zprostředkuje reálný dojem, nicméně jeho pozorovací úhly, barevné nepodání a i změna jemnost jsou na té nejšpičkovější úrovni a de facto se jedná o to nejlepší, co lze na současných smartfonech spatřit. Tlačítka pro ovládání operačního systému bychom pod displejem hledali marně. Ta se totiž již tradičně nachází na samotném displeji v jeho dolní části. Nad ním pak máme notifikační LED diodu, telefonní sluchátko, nezbytné senzory a nechybí samozřejmě ani čelní kamerka pro videokomunikaci, která má rozlišení 2 megapixely. Boky smartfonu jsou čisté a bez jakýchkoliv hardwareových tlačítek. Ta se již tradičně nachází na zadní straně pod čočkou hlavního fotoaparátu. Na to se podíváme ale až za chvíli, jelikož nyní se vrhneme na spodní hranu, která v sobě ukrývá 3,5 mm audio výstup pro připojení sluchátek, micro USB konektor 2.0 pro datovou synchronizaci a napájení a samozřejmě i primární mikrofon pro hlasové hovory. Na horní straně se nalézá už pouze infračervený port pro ovládání domácích spotřebičů a vedle pak máme sekundární mikrofon pro redukci šumu. Nyní již k zádům. Zde je největší dominantou 13-megapixelový fotoaparát, který pochází z dílen Sony a je vybaven vylepšenou optickou stabilizací. Společnost mu dělá duální LED dioda a novinkou je pro letošní rok i laserové čidlo pro lepší doostřování za zhoršených světelných podmínek. Na tiskové konferenci zaznělo, že by LG G3 měla podávat nadprůměrné výsledky v oblasti fotografování. Zda tomu tak ve finále bude, či nikoli, se však přesvědčíme až z našeho redakčního testu. Pod hlavním snímačem se nachází přepracovaná tlačítka. Tato dvě slouží pro regulaci hlasitosti a prostřední pak pro vypnutí a zapnutí displeje. Na zádech ještě chvíli zůstaneme, jelikož si zde své místo našel i výstup hlasitého reproduktoru, který má výkon rovný 1 W. Jak si můžete všimnout, tak tělo G3 je vyrobeno z plastu. Nepotvrdily se tak dřívější spekulace, které naznačovaly, že bychom se měli dočkat kovu. To však ničemu nevadí, jelikož celá konstrukce působí opravdu bytelným dojmem a za tu krátkou dobu jsem nenarazil na žádné špatně slícované plasty a díky tenkým rámečkům a mírnému zaoblení po hranách přístroje se drží telefon opravdu velmi pěkně. Nyní se ale pojďme vrhnout na hardwareovou výbavu. Srdcem smartfonu se stal 4-jádrový procesor Snapdragon 801 od Qualcommu, kterému kvituje 3GB operační paměť. To samo o sobě dává tušit, že LG G3 bude mít výpočetního výkonu skutečně na rozdávání a nezalekne se ani té nejnáročnější aplikace či herního titulu, který ostatně dokáže každý smartphone náležitě otestovat. Co se týče interního úložiště, tak v závislosti na výbavě či modelu bude k dispozici 16 a 32GB uloženého prostoru. Tato hodnota však není konečná, jelikož pod zadním krytem se nachází slot na paměťové microSD karty a nechybí zde se ani integrovaný akumulátor s kapacitou 3000 mAh. To by mohlo znamenat, že LG G3 by se mohl stát více než jednodenním smartphonem. G3 běží na operačním systému Android ve verzi 4.4, který výrobce již tradičně vyšperkoval vlastní uživatelskou nastavbou Optimus UI. Ta v letošním roce doznala několika změn, přičemž tou nejviditelnější a na první pohled patronou jsou nové ikonky, které jsou nyní ploší a ztratily tak něco ze své plastičnosti. To však vůbec ničemu nevadí, jelikož celý systém působí velice čerstvým dojmem. Došlo na integraci samozřejmě i doplňkových funkcí a aplikací, přičemž namátkou můžeme zmínit například speciální selfie režim či zabezpečovací funkci pro odemykání displeje, kterou výrobce nazývá Knock Code. Mě osobně zaujal widget pro předpověď počasí, který kromě obligátních ikonek dokáže svému uživateli nabídnout i vhodné oblečení pro ten daný den. To je ale pro tuto chvíli vše. Já doufám, že se vám video a první pohled na LG G3 z Londýna líbil a u některého z dalších videí na viděnou.
Mas graças ao Deus.